Ahoj lidi, tady Matt a já vás zase zdravím u další Lucpe na FIFU 13 a zase jsme v tom obchodě, protože mi někdo poradil, ať si koupím tady finanční injekci po převzetí klubu, takže já si to zkusím vzít. OK, mám, dostal, uvidíme, měli bychom dostat nějaký peníze, ale trošku si to musím stlumit, strašně mi to řve do uší. Ach, kariéra pokračuje v kariéře, vůbec jsem nekoukal na tým, takže jdeme tak. A my ty prachy dostaneme asi až další sezónu, když na to koukám, že? Rozvržení. Že jo? Asi jo. Dobře, no tak to nevadí, tak na příští sezónu aspoň budou peníze. A dneska tu máme zápas proti Wolverhamptonu. Tým, který hrál vlastně minulý rok Premier League, se stoupili. A určitě se budou chtít dostat zpátky. Jinak, dali jsme Karlece do základu. Uvidíme, co nám předvede. Každopádně Piazon je naše hvězdička, která by měla zase zazářit dneska. Uvidíme, možná změníme nějak sestavu. A já bych se měl podívat, jak natáčím, jestli to točím. Proč jak já teď jsem začal točit to metro? No uvidíme, snad se to nebude lagovat. Když tak to budu nucen přepnout. Kurzor dám pryč, samozřejmě, soráč. Uvidíme. Protože jsem dal natáčet ve full size, sice ten, sice FPSka klesly trošičku níž, ale uvidíme. Získání balonu, Piazon. Dobře, Piazon. Posuň to, dobře. A teď by to chtělo centr. No já se, a ještě pojď bojuj, zabojuj. Oh, nevadí. Podíl, vybojoval balón. OK, do liney, pojď do liney, spem to po kraji, ale ulička. Kadlec. Oh, jen lehce minula tyč. To si říkalo o gol. Jak zase tam byly hodně lajků, takže moc děkuji i za pozitivní komentáře. Právě teď se přihlásil k odběru, paráda, 450 odběrů, díky moc, také live, děkovačka. A jsem rád, že se vám líbí vlastně tady ta cesta za úspěchem, nebo jak bychom to mohli nazvat, cesta za snem, protože si myslím, že to je taková věc, která se musí líbit každému, že vememe klub, neznámý klub a třeba za 3 sezóny budeme hrát proti Realu Madrid, to je něco epického. Takže tak. Každopádně. Musíme ale dneska vyhrát, odvést si 3 body. Ajajaj. Vůbec nemám zase žádný témata, protože je sobota a ta neděle je. Točím to na pondělí, takže nemám o čem mluvit. Prostě jsem byl celý víkend doma, protože je venku sněhu jak na s. A Piazon to nedběhne, to byl hok. Tak, bacha na beky, ouč, si s nás dělají dobrý den, pánové. Určitě budeme stavět i vidru, dá se ho dáme na druhý poločas na část, ale chci zkusit toho vencu. Hele, chlapáci, takže ty pojď. Zpátky, Karlec. Kdles dlouhá, přihrávka. A vocentr. Chybělo málo. Karlec, pojď. Škoda, chyběl trošičku boj. Jinak, viděli, zkoukal jste někdo na včerejší, vlastně v sobotní zápas tomu VBA se Southamptonem, nebo ne, se Sunderlandem. To byl úplně, hele, nic? Dobře. To byl úplně ukázkový ukázková... Technika Lukaku a doha je Karlec trefil tyč, protože myslím ten druhý gol, já možná bych vám to mohl dát do popisku videa, jestli na to nezapomenu. A on prostě na půlce zkázal přihrávku, stoper to vzal a přihrál to do liney. On vyběhl, z liney to vzal, ne, on to přihrál, krajní obránce to přihrával zpátky na golmana, ale Lukaku už běžel. Teď to bylo málem. Lukaku už běžel. A
ještě toho golmana stihl zablokovat, takže z toho padl úplně krásný gol. Dám vám to do popisku, takže se můžete podívat. Ale teďka tu máme jinou akcičku. Hej, ty mě Ach jo. Jak, je to fajn, protože video je na netu hodinu, už je u něj 10 lajků, pár komentářů dobrých. Takže si... Takže jsem vám fakt vděčný, že se vám to tak líbí a že se vůbec zapojujete do těch diskuzí, na co se tam vlastně ptám, tak mi vždycky odpovíte. Hej, to bylo ošklivý od tebe, to si neměl dělat takovouhle fauly, ne? Bože, bacha, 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 bacha. Centr, dobře vyskočil, sice to dal nějak divně, ale tam to možná byla ruka, ale musíš pro balón, Lukasi. Měl bych asi točit hodně hráče, střídat si je, protože oni nemají tak velkou kondičku a možná se budou i ve... Dobře to zahrál ten... ten obránce. No tak kopej už. Chtělo by to 3 body dneska. Sice je soupeř papírově silnější, bych řekl. Má zkušenosti z Premier League. Jako v real lifeu. Ale... My nejsme zase tak špatný tým. Sice by se hodilo pár kobyl nějakých pár Brazilců nakoupit. Dobré, ouč, mají oni. Pojď sem, pojď k němu. Posuň, dobře, dobře, pojď pro balon. Sklepni si to. Jdem ven. Jinak koukejte i na to metro, je to docela zajímavá hra. Já vím, že tady je hodně lidí, co má rádo FIFU a na nic jiného asi koukat ani nebude, ale určitě se na to podívejte. Taky tam se tam bavím o docela o zajímavých věcech, i když ten první díl byl takový nic moc, byl jsem z toho docela vyplašený, než jsem vůbec přišel na to, o čem ta hra je a jak k ní mám přistoupit. Takže určitě se na ní koukněte. Vůbec to neomezí nějak FIFU, FIFA bude vycházet pravidelně jako vždycky. Ale zkuste se na to podívat, dejte tomu šanci. A uvidíte, že se vám to zalíbí. Protože mi to už přišlo takový tragický, že jenom točím FIFU, nic jiného nedělám. Tak jsem chtěl zkusit něco jiného. Minecraft už mě totálně nebaví, to už je prostě... Nevím no. Možná si počkám na ten Minecraftový nový update a pak už to zkusím rozjet, ale... Moc tomu šanci nedávám. Hleda, že by byl fakt zájem od fanoušků, protože vím, že tam pár fanoušků je ještě starých z toho, když jsme jeli jenom éru Minecraftu, takže určitě se... Můžete se podívat na tom, no. Uč, tak jo. 0-0 poločas. Jdeme pokračovat, zkusíme tam šoupnout nějakého góla, vencu Karlece, pojď. Vlastně my jsme dali tyčku, bohužel. Málem gól. Ale tady Jates. Vracečka na Jatese. Teda do liney jsem to chtěl dát, ale držel jsem špatně analog. Takže mi to přihrál blbě. Tak pro míč. Venca Karlec. Luka Piazon. A teď to tam na levýho beka. Bohužel to neodcentroval přes toho bránícího hráče. A tohle nebylo dobrý. Tady hodíme na Eustace. Tak, Jates. Je, to bylo špatný, to si mohl nechat do autu radši. Dobré, dobrý, dobrý zákrok. Ne, byl moc dobrý. Tak, hele, vykombinovat. Posuň to, dobře, dobře. Tak, zaber. Abdi, sama pina. Asi tam dáme nějaký change. Ouč, ou.
Zase málem gól. Kouknem, koho máme na té lávce. Protože bych... Zkusíme stáhnout... Ne, asi nevím. Jestli... Tady můžem, ten je docela unavený, dáme tam tady toho bubna. A ta asi ta injekce nebude to. Ta finanční nebude. Teď nám to přidají, asi nám to dají až na konci sezóny, až začneme novou sezónu. Tak asi. Ale to nevadí. To možná bude i lepší, protože teď vlastně tady vychováme pár hráčů a pak dostaneme nějaký prachy, tak si koupíme do Premier League nějaký borce. Nějaký asi mladý hráče si koupíme, to asi nechám na vás, protože já se v těchto hráčích moc nevyznám, ale Venca Krlec. Piazon, tohle nebyl offside. Jesličky, ajajaj, ta přihrávka neměla razanci. Venca Krlec. Krlec. Hráč ho zase zblokoval. Ale bacha, přečíslení od Wolverhamptonu. Dobré, pojď. Tak. Ne. Hraj to hlavou. Uvidíme, no, točím to teď na full HD a vůbec se to neseká. Ale stejně to budu renderovat do 720, protože bych to neuploadnul tak rychle a strávil bych na tom celý den. Au. Tak to byla jasná karta, jo, to jo. Jaký je čas vůbec? Show me. 70. minuta. OK, takže největší čas zabojovat, dá tam gola. Musíme předvést nějakou pěknou akcičku. Dávám hrozně balony do hráčů, já vím. Krlec Jates. Jenom to přeskočilo golmana, skočilo to na síť. Zboural mě tam, totálně mě tam zboural. Nevzal balón, jenom mě srazil. Parchant. A, no tak to si mohl pískat tam i v tom vápně, ale kámo, když si pískl tohle. Byli jsme blízko gólu. Tak. Já jsem, bože, já musím si zvyknout na to, že, hej, tak to ne, tady se píská pro Wolves. Dlouhá, tak. Bože, jsou pomalý, no, pomalý křídla, chtěl by to rychlejší křídla, koupíme Neymara. To ne, a to si ještě počkáme. Když budeme moc nechutně utrácet. Tak tohle bylo pěkný. Při nás stáli všichni svatý, když se tohle stalo. Ale Venco, utíkej. Ty to si mohli dát na druhou stranu. Venca tohle to asi nestíhá. Hele, Jates. Tak ještě jednou, pojď, střelba. Tyč, druhá už v tomhle zápase. Pojď pro balón. Nenaštvalo by vás to. První rána, Karlec, tyč. Druhá rána, Jotis, tyč. Škoda, asi nám není přáno si odvést 3 body. Ale zamakáme, zkusíme to. Ještě máme 7 minutek. Teda doufám, že nedostaneme góla teda. Ale bacha, on si to předkop, vypadá, že je naspeedovaný. Asi sežral marťánky. Hrst marťánku k snídani si dával. Luka Piazon. Tak.
Venco, to jsi měl hrát, ne? Takhle. O, leda byle odbít. Ryan, pojď. Prdel. Dobře, pojď ještě. Bacha na ty lajně. Golma nás docela i drží. Super. Teď nám pomohli rozhodčí od tlaku. Ale my musíme zabrat. Piazon. Tak, teď konečně Piazon. Pěkná ulička. Venca Karlec! Ukop si to. Ukop. To naštve. To vážně naštve. Ty vole. Ještě se hraje. Panečku. Tady je víc napětí, než když jsme hrávali za Real. Dobře. Plichta. Berem plichtu. Asi to bylo spravedlivý, když my jsme nastřelili dvě tyče. Ale tady nás docela hodně golman podržel. Škoda. Mohli jsme vyhrát 2-0. Nevadí. A zase konec nejistoty. Tak si mě dá góla, když si chceš nejistotu, vole. Máš mě ve třetím zápase po taktovku. Výhru, no dneska bychom mohli vyhrát, ale to až příště, doufám, že se vám teda dneska všechno líbilo. Určitě dejte like, komentář, můžete něco napsat. Můžete mi když tak vysvětlit, jak je to s tou injekcí, protože asi jsem to moc nepochopil, protože ty prachy nemáme. Ale jo, máme. Máme 43 milionů. Ty bláho. Dobře, takže máme 43 milionů na přestupy. Haha. Tak to jo. Takže máme 43 milionů, takže mi napište aspoň tak 5-6 hráčů, který bychom měli koupit, jo? Ale nechci žádný superhvězdy, chci prostě hráči, který si zasloužím, kteří nejsou tak dobrý a mohli by se z nich stát super hráči. A to je asi všechno, takže určitě mi napište tady to a pak můžete napsat, jak se máte třeba. Mějte se hezky a čau.